Máme tady také z menšeniny dalších hostů, českých reprezentantů. Je tady Tomáš Souček, Vladimír Coufal, Adam Hložek, Patrik Šik a Tomáš Vaclík. A jsou to zároveň dárky pro vás. Tyhle ty z menšeniny, takzvané minixky. Vím, že Petr má doma už minixku Diego Maradony, že jo? Ano, ano. Ale první bych nechal vybrat asi Báru. Jo, takhle. No, tak koho by sis jako přála vystavit třeba na poličku? Koho bych si měla... Tak já nevím, tady je Hložek, Coufal, Vaclík, tak Souček, Šik. Tak já si vezmu Šik. Součka. Tak si vem jo? Součka, tak jasně. No to až potom, víš, jako teď to tady nechte tak vystavený, jo. To potom, ono se to nestratí. Aha. Ne, nestratí. Tak, nebo tady, teďka i to můžeme nechat. Jasně, takhle, jo, takhle před Báru. Jo. Tak, Dané. No, já si musím vzít Láďu Coufala. Láďu Coufala, ten je tady. Vypadá trošku jako ty, člověče. No. Já nechám... No, Jardo. Já si Vacloše si vezmu. Vacloše, ten teď chytá v Americe. Tomáši? Tak kdo tam zbyl? Zbyl Hložek a Šik, dva bombardáci. Tak já si vezmu Adama Hložka, protože Spartiany mám rád, že jo, tak... Výborně. A já si nechám Patrika Šika, tak. Děkuju. Ano, ano. A byl to dobrý for, jakože. Že jo? No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.